V tomto slibovaném videu si ukážeme schéma zapojení mého automatického předřadného softstartéru. Minulé video bylo orientováno především na konstrukční postupy a ukázali jsme si zde, jak přesně vyrtat jednotlivé otvory pro ovládací prvky a také výrobu plošného spojmetoru na žehlování. Dneska si tedy vysvětlíme, jak celé zařízení funguje a na závěr si řekneme moje dojmy po týdnu používání a co bych případně dneska udělal jinak. Hnedka na začátku bych chtěl říct, že toto zapojení mě napadlo, když jsme repasoval jeden stavební vysavač značky Bosch. Na tomto vysavači byla tzv. master zásuvka, která funguje tak, že vy si do vysavače připojíte například drážkovačku a když ji poté zapnete, tak se automaticky aktivuje motor vysavače. Překvapilo mě, na jak jednoduchém principu tento systém funguje. V se zásuvkou je čtyřice výkonový diod, na kterých při zatížení zásuvky vznikne ubytek napětí. Tento ubytek poté přes triak aktivuje motor vysavače. Díky nelineárním vlastnostem diody reaguje tento obvod s obrovskou spolehlivostí na připojení zátěže od jednotek W až po několik kW. Celkem rychle mě napadlo na tomto základě postavit automatický softseter, který půjde jednoduše zapojit před jakýkoliv spotřebič bez nutnosti jeho vnitřních úprav, které by znamenaly ztrátu záruky. Při návrhu jsem se chtěl především vyhnout použití transformátoru nebo spínaného zdroje pro napájení elektroniky, což by drasticky zvýšilo prostorovou i finanční náročnost projektu. Navrhl jsem tedy první zapojení s klasickým kapacitním srážičem. Tam jsem ale narazil na problém, že si nemůžu dovolit spojit mínus za mostkem se vstupním nulákem. Tento problém jsem vyřešil použitím optočlenu, jak asi všichni víte, tak obtočlen nepoužívá infračervenou ledku a tím pádem ke své činnosti potřebuje minimálně 1 volt. To zvýšilo požadavky na bočník, který musel být rázem ze 3 diod, což by při proudu 10 A znamenalo tepelný výkon překračující 10 W. Tento problém jsem vyřešil použitím půlvolného kapacitního srážiče, kde si se potřebují dvonásobný kondenzátor a už můžu mít spojený výstupní minuspol pol s nulákem a tedy s bočníkem. Tím pádem se vracíme ke dvojici diod a jednomu NPN tranzistoru. Teď si rozdělíme schéma zapojení na jednotlivé bloky, abychom se v tom vyznali a popíšeme si principy jejich fungování. První blok, o kterém bych tady chtěl mluvit, tak je samozřejmě tento diodový bočník spolu s tímto ignoračním spínačem. Jak už jsem říkal, dioda není lineární a tím pádem v širokém rozsahu proudu je na ní přibližně stejný úbytek napětí. Tím pádem tady musíme řešit zesílení, které bychom řešili při použití bočníku s rezistorem, anebo při použití proudového transformátoru. Ovšem tahle téměř nekonečná citlivost nám tady vytváří zase jiný problém. A sice ten, že některá elektrická zařízení mají paralelně ke vstupu tzv. odrušovací kondenzátor, který slouží k tomu, aby se vykompenzoval rušení vzniklé komutátorem a aby se zkratovaly vysokofrekvenční proudy. A to by vedlo ke spínání zařízení už při extrémně nízkých proudech, které odebírá pouze tento odrušovací kondenzátor. Dokonce i v rámci tohoto zařízení jsem v zájmu ochrany kontaktů před obloukovými výboji dal na výstup RC článek spolu s varistorem. který by poměrně účinně pohltil na špičky vzniklé připojím indukčnosti. Už jenom přítomnost tohoto článku učinila samotné zařízení nepoužitelné. Protože ten stonanový kondenzátor už odebíral takový proud, že už se na diodách vytvářel úbytek a zařízení se spínalo i na prázdno. Abych vyřešil problém s tímto odrušovacím blokem, tak jsem si tady připojil jeden rezistor. Ten byl vlastně paralelně k tomu bočníku a snižoval citlivost bočníku. No a pak proč nevím, co se tam bude kdy připojovat a jaké odrušovací kondenzátory tam budou, anebo jaká bude spotřeba zařízení na prázdno, kdyby mělo třeba nějaký přísvit letkový, tak jsem tady ještě dal takto spínač, který má dva ignoranční rezistory a tím se nastavit citlivost na minimální proud. Výpočet a volba těchto rezistorů je překvapivě extrémně jednoduchá. Celé to vychází z myšlenky, že NPN transistor se otevírá při napětí okolo 0,6 V a tím pádem já musím to napětí na bočníku snížit tak, aby tam bylo míň. Takže já si třeba stanovím, že chci ignoranci do 100 mA a pak si úplně jednoduše podle ohmova zákona spočítám odpor tohoto rezistoru, tak aby při proudu 100 mA přesně byl tady ubytek 0,6 V, což je šne otevírat NPN transistor. Další cel, který si tady označíme a probereme, bude blok časovače. Ten tedy funguje tak, že v okamžiku vzniku ubytku napětí na bočníku se otevře NPN tranzistor, který začne přes rezistor nabíjet kondenzátor. Napětí na kondenzátoru začne růst a až je napětí na něm dostatečně vysoké, tak se otevře zenerová dioda, která přes tento rezistor otevře i PNP tranzistor, který už sepne samotné relé a přemostí rezistor. Tady ale potřeba počítat taky s tím, že z tohoto kondenzátoru jde extrémně malý proudový odběr a proto by se pak nikdy nevybil a to zařízení by fungovalo maximálně jednou a pak už by bylo trvalé sepnuté tak je potřeba ke kondenzátoru paralelně připojit i vybíjecí rezistor, který zajistí to, že se kondenzátor bude vybíjet a pak se bude při každém dalším sepnutí chovat stejně jako na začátku. Asi už nemá cenu tady úplně probírat blok rezistoru a relé, který jsme probírali už ve videu o prvním softwaru. Tedy princip, že zásuvka jde přes rezistor a ten se pak pomocí kontaktu relé přemostí. Do protisměru cívky relé se samozřejmě dává dioda, která zkratuje napětěvou špičku vzniklou při odpojení cívky relé. Tady ve schématu jsem si ještě umístil letku, kterou jsem má v praxi vynechal. A tato letka tam má tu funkci, že mi indikuje sepnutí rele. A předposlední blok, který se probereme, tak je půlvolný kapacitní srážeč. Už jsem vysvětlil motivaci k jeho použití, že já potřebuji vlastně výstupní mínus spojit s nulákem, abych mohl takto hezky použít bočník. A tím pádem jsem použil Danikovu elektrokalkulačku a na jeho kalkulačce jsem si spočítal klasický kapacitní srážeč, protože tady budu používat jenom jednu půlvolnu. A tím pádem, když já potřebuji pro to rele 20 mA, tak já si to nadimenzuju pro 40 mA. Tím pádem mě vyšla nějaká kapacita kondenzátoru, a tu jsem použil. Na no poslední blok, který si probereme, tak bude dvoupolový podsvícený kolebkový spínač. No a tady v podstatě jediný důvod, proč o něm mluvím, je, že já jsem ho zpočátku zapojil naopak a svítil mě pořád. Takže bych vám chtěl říct spíš takový zlepšovák, jak se zapojí kolebkový spínač, aby svítil pořád, anebo aby svítil pouze zapnutý. Jeho vnitřní schéma vypadá přesně tak, jak jsem ho tady nakreslil. To znamená dva spínače mechanicky spojené a za pak doutnávka přes odpor. Takže když já takto použiju vstupní piny jako vstup, které jsou k tomu určené, tak po spínač svítí pouze sepnutý. Ovšem, když já použiju výstupní piny jako vstup, tak mě bude pořád spínat a už dosáhnu toho, že mě bude svítit pořád, což může být v některých aplikacích praktické. Dostáváme se k tomu, co bych dneska udělal jinak, v případě, že bych softstarter stavil po druhé. Jako první věc, jak mě jeden komentující psal, tak by bylo hezké tam přidat nějaký přepínač, který by ovlivňoval dobu prodlevy, a tím pádem bych tam měl buď to motorový režim, kdyby byla prodleva výrazně delší, aby se motor mechanicky plynule rozbíhal. A nebo by tam byl režim pro ostatní spotřebiče, kdy je cílem pouze omezit nárazový proud, aby se nezatěžovala zásuvka, nepadaly jističe a tam už by mohla být prodleva mnohem kratší. To by v podstatě znamenalo pouze připojení druhého kondenzátoru přes vypínač, což by tuto prodlevu zvýšilo. Další věc byla ta, že jsem si koupil desku plošného spoje s bílým podkladem a tam mi přijde horší než deska se zeleným podkladem, protože v průběhu leptání je a tím pádem vy nevidíte, jestli už je to vyleptané i z hrubové strany. Takže to je z dnešního videa všechno a já bych vám chtěl poděkovat za zhlednutí a doufám, že jste se něco nového naučili.